Piráti podlehli ve 21. kole šance ligy Benátkám na Rizerou 1-2 v prodloužení. O krátké zhodnocení zápasu poprosím nejprve hostujícího trenéra Valdemara Jiruše. My jsme v první třetině trošičku jsme se hledali, nebyli jsme tam kompaktní a sehraný a měli jsme tam malý okýnka v defenzivě, ale zvládli jsme tu první třetinu, ustáli jsme ji a důležitý faktor dnešního utkání byly ubránění dvě přesilovky, soupeř měl dvě přesilovky 5-3 a to byl rozhodující zlomový faktor dnešního utkání. Samozřejmě si těch bodů nesmírně vážíme a myslím si, že jsme byli od druhé třetiny rovnocenným soupeřem týmu Chomutova a jsme rádi za dva body. Děkuji a nyní domácí trenér Petr Martínek. Tak to bude stručný, tak chyběl nám dneska důraz, nešli nám přesilovky, špatný zakončení. Jediné, co se dneska měli, vynikajícího golmana v bráně, to je všechno.